dnešní rivalové si chtějí zajistit dobrý start do druhé části sezóny a polepšit si tak v celkovém hodnocení. Po první polovině bychom sice mohli trochu rekapitulovat, ale nepouštějme se zatím do spekulací a pozorně sledujme dnešní utkání. A jedeme! Půjdou si po krku hned, nebo nás čeká opatrný začátek. Pevná obrana. To je dobrá přihrávka. Poslal balón mezi hráče. Obranou hru mají dobře nacvičenou. Odkopl míč z pokutového území. Pěkná hlavička. To je šance. Dává gól. Teď se to rozjede. Naprosté ticho na tribuně v domácím sektoru vypovídá o vážnosti situace. Tohle tedy nebyla zrovna ta správná noha, ale jak je vidět, tomuto hráči je to celkem jedno. Uběhlo 14 minut a je tady první gól. Teď dá to. Skvělý reflex brankáře. Zneškodnil vyloženou šanci. Získali míč. Jejich útočná akce se zhroutila. Bezchybná hra obrany. Dobrý nápad. Bylo jich na něj moc. Teď má šanci nacentrovat. A už tam centruje. Šup tam. Nedaří se mu ji chytit. Pro brankáře je dobré si občas sáhnout na míč. Hmm.
přímo na brankáře, to je k ničemu. Míč se z brankářových kopaček vrací do hřiště. Udělal moc dobře, že ten míč získal. Teď bude mít obrana plné nohy. Gól! Určitě se mnou souhlasíš, Míro, že ten vyrovnávací gól se dal čekat. Nemarnili čas u své branky, ale provedli rychlý a rozhodný únik. Musí se pokusit o centr. Jen se podívejte, kolik hráčů se do útoku zapojilo. Mají hráče rozmístěné vlevo i vpravo. Teď má dobrou pozici na centrování. Obrana zafungovala na jedničku. Prostě chce dát gól. Tahle střela opravdu nemohla bránu ohrozit. Já bych řekl, ubohá střela. Získali míč na vlastní polovině. Šance vystřelit. Hlavička má razanci. Každý se teď snaží vzadu vypomáhat. Už je skoro přestávka a zatím není nic, čím by se týmy od sebe odlišily. Důležitý souboj. Dokáže zakončit. Mají pořádnou porci štěstí, že jim to prošlo. Míč míří od hlavy vpřed. Touhle přihrávkou dokázal svůj cit pro hru. Ten si s obránci skutečně jen tak pohrává. Před ním míč pokryl. Donutil udělat útočníka chybu a zmařil slibně vyhlížející útok. V první části oba týmy vstřelili po jednom gólu, takže skóre je 1-1. Tak dnes se hra bohužel zarazila uprostřed hřiště. Celý zápas se odehrával ve středním poli. Jenomže my chceme, aby se šlo na bránu. Přiťuknul balón do dobré pozice. Dobře to kopnul. To bylo opravdu dobré přerušení akce. Musí střílet. Penalta. A rozhodčí ho volá k sobě. Dá mu kartu. Je to tedy žlutá karta. Rozhodčí ukazuje, že pravidla se musí respektovat. To jo, ne vždycky s rozhodčím souhlasím, ale v tomhle případě je to podle mě jasné. Tak co ti dělají nervy? To snad ne, penalta letí vysoko na...
to tady. Ztratil míč. A leží na zemi a rozhodčí už vytahuje kartu. Rozhodčí už sahá do kapsičky a vytahuje červenou kartu, protože takovýto zákrok do fotbalu nepatří. No tak tímhle spoluhráčům opravdu moc nepomohl. To nechápe, že jde týmu o vítězství. Opravdu úžasný zákrok brankáře. Teď se budeme moci přesvědčit, jak moc trénovali standardní situace. Je tu totiž rohový kop. V pokutovém území čekají spoluhráči na centr. Uprostřed jsou volní hráči. Obránce nenechal útočníkovi prakticky žádný prostor a navíc ještě vybojoval míč. Tak tedy out. A potom krátký míč do běhu. Tudy neprojde. Obránce musel vyhrát, byl lepší. Snaží se ho setřást. No, kdyby se mu tohle nepovedlo, tak by nejspíš prošel. To byla jasná gólová šance. S trochou štěstí a rozumu můžou tohle vhazování snadno proměnit ve výhodu. A trenér zrovna připravil první střídání v tomto utkání. Má tolik možností, že pomalu neví, co s nimi. No, já vím, že optimální pozice brankáři tvrdě trénují a tady to přineslo své ovoce. To byl vynikající poziční zákrok. Je to... Bude to autové vhazování. Je to, zachytil míč. Občas to vypadá, jako by proti ním hrál sám. Pěkně nadšechraný míč se nese dopředu. Když má míč na kopačkách, tak je ve svém živlu. Zkouší, jestli to vyjde. Dobrá práce. To byl ohromný zákrok. Útok bylo třeba rozbít a on to dokázal. Možností v útoku teď rozhodně nemají málo. Tak, tady má šanci pěkně nacentrovat.
snaží se odkopnout míč, ale, nechali jim míč v nebezpečné oblasti. A teď má opravdu šanci. Nádherná střela, kdyby byla jenom trošku přesnější, je to jasný gol. Kdyby dali gol, získali by vedení a hrálo by se jim pochopitelně o mnoho lépe. Takováhle obrana může být pro útočníka opravdu tvrdý oříšek. Centruje. A míče fautu. Bude vazování. Zaválel a míč získal. Zvládne vystřelit. Gól! Tribuny křičí a oslavují branku svého týmu. Tenhle gól by mohl být rozhodující. Stačí se podívat na fanoušky, kteří ho oslavují vysoko na ochozech. Každý hned pozná, co ten gól přesně znamená. Levá nebo pravá, dobří hráči střílejí oběma a tady vidíte výsledek. Teď se trochu stupňuje tlak takové množství obránců. No tak dalo se čekat, že se jim postaví do cesty. Před námi jsou závěrečné chvíle zápasu a výsledek je stále velice těsný. Překazil jim to. Teď to zkouší. Míč se jen otřel o konečky brankářových prstů. Z téhle pozice brankář moc šancí nemá, ale jeho zákrok byl fantastický. Hráči ho budou oslavovat jako spasitele. No div, že to nebyl vyrovnávací gól. Pěkný výkon, brankář měl štěstí, ta střela mu jednoznačně sedla. Vedl si dobře. Zvládne zakončit. Nechytili. Rozchytal se ke skvělému výkonu. Soupeř ho bude asi těžko překonávat. Brankář dělá vše, co je v jeho silách, aby udržel vedení pro svůj tým. Míč šel příliš blízko k brankáři. Dobře načasovaný výskok. Tuhle obranu je těžké prolomit. Nebyl schopen míč udržet. Tohle kopnul dobře. Přihrávky jsou přesné. Přečetl je dobře. Míč je v zámezí, v prostoru kůlící čáry, chystá se autové vhazování. Zvuk píšťalky je nekompromisní. Škoda, že mužstvo už nestihlo vyrovnat. Měli velkou výhodu v počtu hráčů, ale ani to jim nepomohlo vyhrát zápas.